Mike Juřík. Ona říká, že chce někam dál, si nepijá, ona se chce spát. Když se spolu srdce uši já, i vyzdám za to Ona říká, že chce někam dál, si nepijá, ona se chce spát. Když se spolu srdce uši já, i vyzdám za to jsme lenka kamarádi, prostě vím, tak to má být. Lapa, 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 už to každý o nás ví, nevím, kam se zalejít. Lapa, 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 ona říká, že chce někam dál, si nepijá, ona se chce spát. Když se spolu srdce uši já, i vyzdám za to ona říká, že chce někam dál, si nepijá, ona se chce spát. Když se spolu srdce uši já, i vyzdám za to No a pojďme si představit jeho soupeře. V rohu modrém nastoupí William Tanko. Z červeného rohu nám přichází romský bojovník ze Slovenska William Tanko, velmi zkušený borec, velmi profesionální boxer. Na tenhle zápas se těším. Můžeme vidět, William má na zádech romskou vlajku, reprezentuje svůj národ. Nestydí se za ně, to se mi na ně líbí. Je to svůj a jeho nikdo nezmění. Na tenhle zápas se strašně těším. Budu se vsadit s kýmkoliv, tenhle zápas nebude. Máme Williama Tanka, velmi zkušený borec, jak už jsem říkal, romská vlajka na zádech, to se mi na něm líbí. V rohu můžeme vidět Michala Takáče, velmi zkušený borec, který reprezentuje Origin Kladruby, jeho trenéry Michal Kučera a Štefan Oračka. Jeho bilance 19 zápasů, 7 vítězství, 12 porážek, ale má zkušenosti také s MMA a možná se slyšeli, že nastoupil v knížku Valhalla Fighting, takže také zápasy bez rukavic. To znamená, je to běc, který se tvrdé rány nebojí. V červeném rohu Mike Juřík. A tak se omlouvám, tenhle zápas ještě budu moderovat já. Míříme do rohu modrého. Gobala Gym, jeho trenér Marek Rigo na svém kontě má 320 zápasů, z toho 270 vítězných. Je to 6násobný mistr Slovenska a má také 3 bronzové medaile z mistrovství Evropy. Červený roh William Tanko! Zdravíme všechny, tady znovu jsem u komentátorského. Je to zápas ve váze do 63,5 kg na 3x3 minuty rozhodčí Jakub Miller. Máme před sebou vlastně druhý nebo třetí vzájemné utkání mezi Williamem Tankem a Mikem Juříkem. Už si to spolu dali jednou na patron boxing, co vím, teď by to měl být druhý vzájemný zápas. Tenkrát to pro Mikea nedopadlo dobře a tentokrát se bude snažit to napravit proti vele zkušenému boxerovi, jako je William Tanko. William začíná tvrdými jabami. William je známý svýma rychlýma startama, hned do toho jde naplno, vůbec se neostejchá to tam jako střílet. I v tom profi, co jsem se divil, hnedka začal boxovat naplno. Vlastně teď už krátce jako sice boxuje v tom profi, ale ten jeho styl je prostě takový agresivní. On boxuje technicky, ale má tam prostě razantní, tvrdý údery. Rychlost mu nechybí. Mike bude mít co dělat, aby si poradil s takovou špičkou, jako je William Tanko. Co myslíš? Přesně tak, je to tak. A William Tanko je strašně komplexní zápasník. A
co se týče boxu, je špičková úroveň. Prostě v jeho váze, troufám si říct, jednička a jak už říkal Pavel Polakovič, máme tu druhý zápas, který ze strany. Přesně tak, je to tak, jak říkáš. Mike tam už nachytal docela dost tvrdých spotků, ale jde vidět, že Mike opravdu jako se posouvá tím, že on vlastně fightí v tom ve Valhalle a v jiných bare knuckle organizacích, teď byl vlastně v tom BKFC, tuším. Jo, teď jsem zmiňoval, ukázal jsem organizaci, kde... Další spotky, krásný. Ale krásně vrátil Mike. Mike se to opravdu nebojí. Teďkom jde opravdu vidět, že tam Mikeova zkušenost prostě jde nahoru. On je opravdu velice tvrdý boxer, odolný, jde do toho, nebojí se toho. Teď tam byly trošičku srandičky, Mike promáchl opravdu viditelně. Billy nemusel nic dělat, jenom se koukal, kam ten úder letí. Zase další tvrdý přední hák s překročením z opačného gardu. Ale Mike pořád drží a pořád pracuje, chce jít dopředu. No Pavle, to abych ti řekl pravdu, netroufám si říct, že to skončí na body, tohle skončí před limitem. Já samozřejmě mám na tohle svůj tip taky a v podstatě jsem tak nějak predikuju, že William Tanko by to měl ukončit před limitem, ale uvidíme, jak to bude. Přece jenom je to box, krásně teďko Mike opravdu zapracoval na tom svým stylu, jde vidět, že on tuším změnil i trenéra, on teďkom trénuje s ukrajinským trenérem, jak se jmenuje. Nikola Zekmut, Cobra Gymu. Přesně tak a viděl jsem teda pár nějakých jeho reelsek na Instagramu. Je to člověk, který tomu boxu rozumí a to jsem teda aspoň viděl. A Mike se opravdu posouvá. Jde vidět, že ty zkušenosti ho posunuli a nejspíš i ten nový gym, nebo jakoby nový trenér. A je tady konec prvního kola. Having sex, I ain't into making love, so come give me a hug, get in the rub. When I roll up out front, you see the dance on do. When I roll 20 deep, so it's drama in the club. Now I broke a drain, I'm show me love. You select them, then you do it, and cook it up. But money ain't done your chain, roll down, G's up, I see exhibit in the cutting thing. Rough you watch how I move, when you say before I play up here. Been in the feet, now I'm walking. Máme to druhý kolo. V rohu Williama Tanka můžeme vidět i bratra od Michala Takáče. Zvědavý, co nám přinese druhý kolo. Je připraveno ring volný, druhé kolo. William začíná tvrdými čelami. Krása, Mike Juřík, jde vidět, jak říkal Pavel Polakovič, že se posouvá nahoru v těch jeho zkušenostech. Když jsem se bavil s William Tankem před zápasem, tak říkal, že do toho třetího kola nepustí. To jsem zvědavý, co ten zápas nám přinese. Sám si myslím, že tenhle zápas skončí před limitem ze strany Williama Tanka, ale necháme se překvapit. Tady jsme mohli vidět krásné údery od Mikea Juříka. To byly opravdu hodně tvrdý údery. Mike inkasuje, ale pořád se směje a pracuje dál. Divím se, že jí kolikrát čelí Tankovi s rukama dole.
což jakoby moc nechápu, ale Zajímavý. zajímavý. Mike je opravdu fakt tvrdý borec, houževnatý, má obrovský srdce bojovníka, nebojí se toho. Teď zase trefoval. Tam je nějaká cesta, přebrat vlastně nějaký kombo od Willyho a náhodně kontrovat. Samozřejmě to je extrémně těžký, protože Willy je fakt velezkušený borec, má to oko, dokáže to hlídat. Mike inkasuje a pořád pracuje dopředu. Krásná zadní. Další hák, krásný. Ale Mike si s tím hraje. Opravdu jakoby inkasuje, uhne, zasměje se, pracuje dál, ale teď už chytal zase další tvrdý úder a zase vrací. Je neskutečný, co ten Mike vydrží a jaký srdce má. Další tvrdý hit. Mike se odmítá poroučet jít k zemi. Hledá cestu, jak probít Willyho. Další tvrdá zadní. Ale Mike podle dopředu, ničeho se nebojuje, mu jeden proti němu čelí. To se mi na něm líbí, má srdce bojovníka. Přesně tak a to je opravdu potřeba ocenit. Tak máme tady konec druhého kola. Mike si sedl 16 až teďko. Věřím, že to video trošku frustruje, že Mike ještě není na zemi, což samozřejmě chápu, ale teď se tady směje v rohu, užívá si ten zápas, je to jasný favorit a vidíme to i na tom zápasu, obě dvě kola ovládá, ale musím teda podotknout, že Mike, můj obrovský respekt za to, jak čelí tady takovému soupeřovi, jako je Willy Tanko, 2 kola, pracuje a nebojí se, opravdu schytává tvrdý hity, jde do toho a ring volný. A trefuje. Kolo. Dámy a pánové, závěrečné kolo, pojďme podpořit oba boxery. Mike začal hnedka tvrdým kombem, který si sice Willy pokryl. Krásný duckingy ze strany Mikea. Tam asi 3 nebo 4 údery, který Willy promáchl, jde tam hodně dolů s tou hlavou. Samozřejmě ty profi pravidla jsou nějak nastavený, více to tam pouští, rozhodčí to tolik neřešijou tu hlavu dole, ale pokud už je to moc, tak rozhodčí samozřejmě zakročí a nějakým způsobem napomene toho borce, což v tuhle chvíli samozřejmě přišlo. Bylo to na místě, ale opravdu Willy se trápí, jako myslím si, že se trošičku trápí s tím, že chce zestřelit Mikea, že se mu to nedaří, což chápu. Mně se to taky kolikrát stalo, že jsem soupeře chtěl zestřelit. Čím víc ho chceš zestřelit, tak častokrát se stává to, že se ti to prostě nepovede. No. Přesně tak jak říká Pavel Polakovič, tak to prostě sportuje a tak to aj bude. Mike nastavuje hlavu a teď inkasoval tvrdý zvedák. Ale teď už je Mike v problémech, opravdu. Teď tam inkasoval úder, když se otevřel. Velice tvrdý úder. Willy už je trošku unavený, ale chce to ukončit. Jde to vidět. Rozhodčí už do toho vstupuje. A máme tu konec zápasu. O čem jsme mluvili s Pavlem, tenhle zápas končí před limitem. Krásný zápas. Určitě. Willy dostal svého postavení a vyhrává tenhle zápas na technický KO ve 3. kole. Ale musím teda uznat, že to byly pořádné bomby, co? Musím podotknout, Mike má fakt strašný srdce bojovníka, respekt, že do toho zápasu šel, i když věděl, jak první zápas dopadl. Přesně tak, obrovský respekt.
Mike čelil svýmu soupeřovi podle mě docela lépe než minule. Minule to bylo, myslím, hodně jednoznačnější. Tenhle zápas fakt byl super, já jsem si to užil. Takže pojďme vyhlásit, co na to říkáš? Tohoto duelu. Čekal jsi takovýhle výsledek nebo takovýhle průběh zápasu? Ale Mike mě strašně překvapil tím, jak vydržel, co inkasoval, a to musíš jako potvrdit i sám. Ve třetím kole vítězí KO, TKO William Tanko! Ano, Gypsy Warrior vítězí. Zcela zaslouženě kontroloval ten zápas celou dobu a nakonec ukončil svého soupeře na TKO.